Teda společnosti Greiner Packaging na 3900 metrů byla odstartována na místě startu. Zaváhal Symphonic, ztratil možná 3-4 délky. Tempa rozdílu se ujímá Marker Sun, za ní potom Acre je tam i Keep Up Kolonos. Startino, který měl nejrychlejší pad, tak se propadá do středu pole. Lukita se posouvá na 4. pozici. Startino tedy na 5. místě, dále potom Gairin, Olanda, Rosewild a Symphonic pole uzavírá. Hodně se nám za okamžik poprvé představí před tribunami Keep Up, točí jako první poprvé do prostoru cílové roviny. Na druhém místě je to Olanda, dále potom Rosewild, Kolonos na bariéře Corvina, Lukita ve druhé stopě, Acre, Sortino a poslední trojici tvoří, respektive čtvrtici tvoří Olanda, Gairin a Symphonic, je tam i Rein Magna. 2 kola do cíle, tedy zhruba 2800 metrů a čele dostihuje Keep Up. Stáje Viktoriovské hradiště, na druhém místě je to Marker Sun, následuje Rosewild. Keep Up stále uvolává tempo dostihoval na nástupu 20 délek. Marker Sun na druhé pozici, Rosewild, dále Lukita a Kolonos, blíže k bariéře. Dále potom Corvina, Acre, Sortino, Gairin, Olanda, Symphonic a Rein Magna v tuto chvíli pole uzavírá. Symphonic se mějškem snaží posunout telefon do středu pole. Keep Up stále vedení, ale náskok se zmenšil zhruba na 2 délky. Marker Sun a Rosewild na druhém, respektive 3. místě, Kolonos 4. Na 5. pozici stává Lukita, dále ve středu pole Corvina, Acre a Sortino. Následují Symphonic, Gairin, Olanda a pole uzavírá Rein Magna. Hodně zbývá do cíle ještě 1/4 kola. Po druhé se nám za okamžik představí před tribunami. Stále vedení Keep Up ze stáje Viktorie Uherské Hradiště se Zdeňkem Bodlákem. Dále potom Rosewild a na bariéře je to Marker Sun, Kolonos 4., ale při bariéře se snaží posunout na lepší pozici. Na tedy Lukita, dále Corvina, Acre, Sortino, Olanda, Symphonic, ještě Rein Magna a Gairin. To chvíli pole uzavírá zhruba 12 metrů do cíle a stále Keep Up, Rosewild na druhém místě, dále Marker Sun, Lukita a Kolonos. Za nimi potom Corvina, Acre, Rein Magna se posouvá, ale potom Sortino, Olanda, Symphonic na poslední pozici svává Gairin. Na začátku protilevé rovinky stále vedení Keep Up. Keep Up a Rosewild, a to dvojice se vzdaluje z soupeřů, uvidíme, kdo z jejich soupeřů zareaguje na ten plný náskok, zatím Lukita a třetí ještě Marker Sun, z vnějšku se posouvá Corvina, je tam Acre, Kolonos, Sortino a Rein Magna, Olanda, Gairin a na poslední pozici se propadl Symphonic, oni nás rozíhají do závěrečného oblouku před cílovou rovinou a ve vedení Rosewild. Keep Up se propadá na druhé místo a zdá se, že na jeho úroveň se pomalu posouvá Lukita a jde tam i Marker Sun a rovněž tak Corvina, Acre a Kolonos. Ve středu koně točí do prostoru cílové roviny, z nížku se snaží zaútočit Lukita, zatím ve vedení Rosewild. Při bariéře Corvina, dále potom Keep Up, Marker Sun, Olanda, Kolonos se propadl. Ale Rosewild a Lukita útočí rovněž tak Corvina, tak kdo v této trojice to bude? Bude to Rosewild, Juke dále to Volkaren, pravděpodobně ano, Rosewild druhé místo, Rosewild na první místě, Lukita druhá, třetí Corvina na čtvrté pozici, takové pátý kolo, to dále Gairin, Sortino, Marker Sun, Keep Up, Olanda.